Mátoha je preč a čas utíká jak splašený. Ale dobré tak. Aspoň sa porád máme na co těšit. Na jaro, na léto, podzim, zimu. Každá roční doba má bezpočet svojich půvabů, zvyků a obyčajů, které si rádi připomínáme. Dneska to bude s chlapcama a děvčatama ze staršího Lipovian. A jak ináč než z jejich cimbálovou muziku. Já zóna, každá zóna,
Chtěl už jenom posvářat a vymlátit. Vítejte u nás, chaso. Pěkně vám děkujeme za odvedenou prácu a pojďte sa pri muzice poveselit a snad si aj trochu odpočinu. Veselo muzika, veselo je hrajte, však já vám zaplatím, nic za nestarajte. Zaplatím, ale čímě vám čím, až si já jeho žitečka vám hodím. Co za ty lůte, od jasa nejdu, na moři žita půjdu so mnou. Říká se, že děcka rostou jak z vody a že čas se nikdy nezastaví. Z Janíčka je švarný šohaj, z Katerinky švarná děvčica, zrovna jak v tom obrázku děcek z Lůčánku.
Ty už se na kočku a na myš hrát nebudu. A i když to tak možná bude trochu vypadat. Kačenko, co jsi taková smutná? Na čím rozmýšláš? Furt ti leží v hlavě ten Martin od našich sousedů? Kdyby jenom v hlavě, Aničko, ale i v srdéčku. Pořád na něho musím myslet, když on je tak šikovný a pracovitý. Tože ale Kačko, ty jsi vždycky bývala taká veselá. Stojí ti ten Martin za to? Jsi jak tělo bez duše. No neboj se, já zkusím vyzvědět, na kterou si on myslí a povím ti. Lebo se už nemůžu dívat na to, jaká jsi celá strápená a bledá. Však vy jste včera moc dobře čuli, že sem půjdeme. To jste došli také. Nechcete si mezi náma vybrat ryba galána? Která si na mě myslíte, co? Priznajte se. To se včera dobře dívají. Ty tady krepelíš, o galánovi premýšláš. Který to je? No neboj se, ty.
Martina, však s vámi vždycky chodíval. Ale ten zašel dneska je galání do Kuževo. Děcka, jsme to tak všetci pohromadě, pojďme si aj to tancovat. My ještě po kluze nemusíme, aby děvčice se také z práce nemusíte strhat. Nába a mamičku, zase bylo, že jsem porádně nezamětla dvůr. A neuklidila. Ani na buchty nezadělovala. No, nepráňajte, protože taneček se svět nezborím. No to jsme teda zvědaví, jak vám malým to tancování půjde. Však my se najprv budem jenom dívat. A ty, Kačenko, nebuď smutná a pojď si s náma zatancovat. Taky, galánu ještě. Život, tvrdý služební chlebíček. Ale i v prázdném uzlíčku a díravej kapsi se vždycky našlo plno pěsniček, smutných a i veselých. A když se přidala muzika, hned byl pohled na svět příznivější. Podívajme se, jak by ve službě obstáli děcka z nejstaršího veličánku. Roky ve mlíně a lubí se jí tam. Tož to našu Anku zane na službu do Skalice, ale tam je tvrdá robota.
ještě nehráli. Dobře. Dobře, ale já budu gazda. A já gazdina. No uvidíš, třeba se tím tak zalubíš, že se do té sutí něco jenom vydáš. A nebo se ještě ráda vrátíš do mamice. Tož uvidíme. Já jsem gazda bohatý, halenu až na batu. Já mám krávy, ovce, vouky. Dědo, já jsem tady. Hledám dívky a papouky. Já jsem gazdina mladá, zatancuju si ráda. Chci k muzice chodit. Jsi za mě někdo robit. Už gazdo, zežij někoho. Věc, co tady nebudeme drýt sami. Však jen už nám to sejde. Dobrý den, gazdo a gazdino. Vezmete nás do služby? Jde o to, co umíte. Když nám plátno dáte, tak vám košilu ušijeme a i hada sem vyšijeme. A aj vůlky na pás. A po robotě si aj s děvčatama v kole zatancujem. Thank you.
celý rok šatit a živit. Tož co bys chceli? Nic jim nedáme. Nic nedáme, hrvaj do roboty. Tož to teda ne, než do takejto služby. To radši půjdem dom a zjím třeba i ty šlíšky. Však my už také půjdeme, ale když je nás tu tolik, tož si ještě něco zatancujeme. Tam, jaký je náš národní strom, tož to všetci jistě dobře víte. Je to lipa. A víte, jaký je horňácký národní strom? No preca trnka. A víte, co všecko se dá z trnků dělat? Můžete se o ňu oprít, šlápnout do ní, sednout na ňu. Chlapci, jenom ne bílých traslavicá. A ostatní dopověděla starší děcka z Veličánku 1. Muzika zahraje aj sadu pěsniček, išla Anička na trávu a krepelátka drobné děti. Thank you.
tancujete. Postavte se do rady, poradně. Krepelka se o svoje děti postarala a já tu mám pro vás ještě jednu hádanku. Víte, kdo býval po starostovi, farárovi, doktorovi a učitelovi nejdůležitější osobu v dědině? Nevíte? Byl to kovár, co okuje, to drží a porádně. Tého Lipovského už nehledajte v kovárně ve strážnickém skanzenu. Ten se tady s mladším Lipovánkem a s celou jejich cymbálovou muziku chystá ukovat předposlední kůsek letošní skládanky mladého Horňácka. Thank you.
Koníčkovi podkova.
čardáše spoza kopca, které právě dozněly, nám připomněly, že pro pěstičku a opravdických kamarádů žádnej hranice není. Ty si k sebě cestu vždycky nájdu. A když už tu dneska máme všetkých Lipovianů a i Veličanů, tak pěkně pohromadě, patří se připomenout ještě dvě výročí. Loňského roku před Vánocama oslavil Lipoviánek 45. výročí založení souboru a při této příležitosti cymbalová muzika Lipoviánku s primáškou Rozárku Jagošovou vydala svoje první CDčko s názvem V Lipovském hájku. A svoje krásné gulaté 40. výročí letos oslaví aj soubor Veličánek. Všetkým oslavencům gratulujeme a prejeme, aby se jim na té cestě, po které už nějaký ten pátek s povem idu, vždycky dobře darilo. A včil máme pro vás ještě jedno pozvání. Letošní Mladé Horňácko vyšlo akorát na smrtnou nedělu, kdy se vynášá Morena. A tak se všetci, kdo máte chuť, můžete po skončení zejít před kulturním domem a spolu s Veličánkem vynést zimu a do dědiny léto donést. Poslední obrázek do naší skládanky vložá muzika a chlapci s verbuňkem aj vy páni. A jakou radu pánom dát, aby už nemuseli na vojnu chlapců brat? Co třeba takúto? Lepší než vojna a šablička je vtipná rýkanka a veselá pěsnička. Aby nemuseli plakat děti, galánka, tatíček ani mamička. A než se ozvou první tóny verbuňku, děkujeme všetkým účinkujícím, vedoucím souboru, muzik, škole, obci, kulturnímu domu a aj ostatním, který nám s přípravou dnešního poradu pomáhali, a také vám, trpělivým a vděčným divákům, a těšíme se s váma zase s jarem na shledanou.